Michale, no? Řekni mi, máš svoji oblíbenou hračku do postýlky na spaní, jako mají děti? No jasínko, Františku, já spím s plyšákem. Juhu, já taky. Podívej se, tady ten, to je můj nejoblíbenější. Ahoj holky, ahoj kluci. Řekněte mi, jaký plyšák s vámi spí v postýlce? Ahoj holky, ahoj kluci. No já bych bez plyšáka vůbec neusnul. To já taky ne. Jednou se mi stalo, že jsem ho nemohl najít a pak jsem byl celou noc moc a moc a moc a moc, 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 moc smutný. To se mi stát nemůže, Františku, protože já své plyšáky mám přišité k polštáři. Cože? Ne, to si vymýšlíš. Nebo víš co? Tak nám to ukáž. Jasínko, tady jsou mé polštáře. Tak se předveď. Podívej se, Františku. Tohle. Plyšák je opravdu spojený s polštářkem. A to je prasátko. A je to pořádné čunče. Podívej, jak je umazané od barev. No to jo, trošku. Je. A jaký je další polštářek? Hele. Další plyšák, to je ovečka. Ano. A Michal jí prosím naučil plávat. Já jí mám moc rád. Je hebůčka, viď? A co pak tu máme dál? A co tenhle? Jasně, to je určitě princezna zakletá v žábu. A Michal jí teďka dá pusu a co? Nic, v princeznu se neproměnila. To je legrace. A ještě další mám, podívej. Ještě další? No ne, to je hroch. Je, ten je ale tlustý. Vedle něj se Michal na polštář skoro nevejde. No, to tedy ne. Oh, jo. A nepovídej, že tam máš ještě něco, Michale. Mám, podívej se. Ovšem, tenhle plyšák je největší ze všech. Když si opici Michal dá do postýlky, tak kůž se vedle ní vůbec nevejde. Je tak velká, že se ani nevyšla do polštáře. Michale, řekni mi, opravdu spíš s tou obrovitanánskou plyšovou opicí v postýlce? No to se ví, že ano, Františku. My spíme nad sebou, že jo? Tedy opičko nahoru, elá, hopla. Tak, je to můj oblíbený polštářek. Michale, zkus to ještě jednou. No tak jo, pouštím auta, jedou. Tak teď vyhrálo černé. A zkus další dvě, prosím. Jedou. Tak teď vyhrálo zelené auto. To je zajímavé, to je zajímavé. Co je na tom zajímavého? Počkej, Michale, já ti to hned řeknu. Jenom prosím tě, zkus ještě další dvě auta. No tak jo. Aha. Aha, jo, je to tak. Michale, víš, co je na tom zajímavé? Vždycky jedno auto vyhraje a to druhé prohraje. No, to je přeci normální, jsou to přeci závody. Proč se tak divně ptáš? No, že se ještě nikdy nestalo, že by autička projela cílem spolu stejně. Jako myslíš současně? No to přeci nejde, Františku. Někdo musí vyhrát, někdo prostě prohraje. Zkusíme si to ještě jednou. Tohle auto modré bude tvoje. A tohle červené je tedy moje, protože to nikdo jiný není. A teď dám start. Start! Jo! Červené vyhrálo! Jupí, sláva! No vidíš. No. Ty jsi šťastný, tvoje auto je šťastné, ale já a moje auto jsme nešťastní. Kdyby ale projela cílem obě dvě auta najednou, tak bychom se radovali všichni. Takhle se raduješ jenom ty. Františku, jak bych to asi takhle mohl já udělat? Vymyslí něco, Michale, prosím. Já bych chtěl, aby existovaly takové závody, při kterých zvítězí úplně všichni, kteří projedou cílem. Tak to ti řeknu, Františku, rovnou. Takové závody neexistují. Nic podobného jsem neviděl, Františku. To ani není možné, to jsou přeci závody. No to nejde. Ach jo. No možná jo, mám nápad. Hned jsem zpátky. No, jestli tohle Michal vymyslí, tak bude nejslavnějším vynálezcem v
Františku, holky, kluci, tady je můj světový vynález. Tenhle ten vynález je pro všechny, co chtějí do cíle dojet stejně, tedy zvítězit. Tohle modré auto je moje, tohle červené je tvoje, Františku. Dobře, to jsem zvědavý, jestli tohle bude fungovat. Tak, už jsem tady na startu. Připravit ke startu, pozor, to jsem zvědavý. Jede! Jo! Juhu, hurá, jsme oba vítězové, oba máme radost. Jupi! Sláva, Michale, ty jsi opravdu nejslavnější vynálezce nesmyslu. Jasínko. Ale divný, opravdu tady není. Možná vzadu, ale tady už jsem byl. No tak kde může být? Ach jo, ještě tamhle, možná. Michale! Řekni mi, prosím tě, co to hledáš? Františku, já hledám jednoho plyšáka, kterého jsem naučil mluvit. Cože mluvit? Jo. Ty jsi naučil mluvit plyšáka? To se ví. Já myslel, že spíš hledáš polštář. No to taky, jak to víš? Já hledám i polštář, i plyšáka. Nikde tady není. No jo, a já vím, kde jsou. A holky a kluci to vědí taky. No? Jsou totiž za tebou, Michale. Za mnou. Tam už jsem byl. Za mnou? Ne, nejsou tady. Oni jsou totiž za tvými zády. Ale prosím tě, za mnou nikdo ne... No. Není, jo je, tady je ten můj oblíbený plyšák, co umí mluvit. Zakousl se do polštáře a nechtěl se ho pustit. No jo, to je určitě nějaká Michalova legrace na rozloučenou. Holky a kluci, dnes se s vámi rozloučí můj plyšák, kterého jsem naučil mluvit. No to já umím, to je správný. Tak podívej se, kde jsou děti. Tady? Ne, tam je František. Tak kde jsou? Tamhle, podívej se dopředu. Oho, no tak se rozluč. Řekni hezky, dobrý den. To si řek hezky, ale říká se naschledanou, když je konec kouzelné školky. Oho, ale ne, nikdo nejde spát. Ach jo, řekni to prosím tě hezky a mile. Dobrou noc. On chce spát a není ještě konec dne. Víš co? Řekni to tak, jak jsme se to naučili. Tak jo. Tak tedy? Mějte se fanfárově. Teď je to správně. Ano, a my už můžeme jenom říct... Ahoj! Ahoj!